Pěkně, Milan. Volně, pojď. Dobře, Milane. Dobře, Milane. Ale kdy bude pauza? Kdy bude pauza? Ne. A Milan taky dobrý. Pojď, Milane, pojď, pojď. Milane, pojď, máš natrénováno. Ale Milan dává, tebe, dává. Pojď, Milane, pojď. Dobře, Milan, dobře, Milan. Pěkně. Dobře, dobře, Milane, pojď. Dobře, Milane. Dobře. Pěkně. Na tom pohodu. A to mi jde to prajinak. Kde se to bude? Já jsem chtěl hrát. Aby takový... Milan může, vole.